Čumdr jsme dneska je to další video z Brawl Dashu. Jak jsem slíbil za nejvíc lajků, to dám 900 poárků a odemknu si nový mapmaker. A otestujeme, jak je dobrý. Jo, takže jsem se vůbec neflákal a máme tu konečně mapmaker, který si může odemknout a uvidíme, jaký to je. Jinak tohle je Brawl Dash, což je GMT Dash ve verzi Brawl Stars, takže se doporučuji podívat na první a druhý díl, ať víte, o čem se děje. Takže pokud se ti dnešní video bude líbit, tak se zrovna hoď like. Taky odbrzovačkem, protože mi málo přibývají odběratel, takže za každý odběr budu rád, je to zdarma a máte do dole červené tlačítko videem. Takže nebudu zdržovat a jdeme na dnešní video. Takže lidičky, už jsme tady, jo, asi si jdeme první dát opening, protože bez openingu to by nebylo všechno, takže to jdeme narychle kliknout, protože vím, prostě tady klikl si, protože tady je mapmaker. Padlo nám tady 69 coinů, nice, takže jdeme pokračovat vůbec žádného zdržování, to tady jdeme pootevírat. Krása, krása, poslední box, nic tady nemáme, ještě máme poslední dva big boxy, některých tady taky asi nic nebude, krása, jdeme si podvrat teda Trophy Road, protože tady nemůžeme přeskakovat mapmaker, ok, takže jdeme asi od prvního. První tady big box, ve kterém tady samozřejmě nic není, 250 coinů, nice, to sebe hodí na upgrady. Další big box, ve kterém taky nic není, dáme tady 50 pointů, tady dáme asi Nebula, protože to nemůžeme vybrat. Potom tady jsou další big boxy, jo, prostě chápeme se. Megabox, konečně, to je možná první megabox na tomhle určitě a máme tu šestku. Ok, doufám, že to funguje jak normální Brawl Stars. Yes, funguje, svítí nám tady. A co tady máme? A máme tady nového brawlera, Kolon Ravsa, let's go, neboli Doji. A krása, krása, máme tu nového brawlera aspoň. Takže další big box, já už nevím, jestli to, protože to je poslední díl. A nevím, jestli to budu hrát, protože hlavně prostě celé, co se prostě to hrál, protože tady chci mapmaker. Takže možná už to všechno je zbytečný, takže jdeme si odemknout mapmaker. Ukaž krása, takže jdeme, hej krása, můžeme tady vytvořit 10 levelů a jako pojmenujeme test, protože potřebujeme to nějak otestovat, jak to všechno funguje, takže jdeme zmáčknout na test, dáme edit, a jak se to edituje, mám dát play, jo dám play, what, tak tohle je třeba nejvíc hustý, jako trošku se to buguje, ale je to hustý, tady prostě můžeš dělat strašně moc věcí, what, ok, ale trošku nechápu, jak je to takový černobílý, tak prostě nemůžu pochopit trošku ty věci. Já teď nevím, co tady jsem nastavil, co ne. Co všechno je, tady můžu zvětšovat, můžu tady swipe ho, můžu vypínat swipe, můžu vypínat čtverečky. Ne, to asi není stoletlý. A co tady tohle je, tady jsou nějaký více druhů těch kostiček a všeho. Tyjo, tady to je fakt hodně. Je to hodně hustý a jdeme to teda asi otestovat. Takže co tady první dáme, dáme tady samozřejmě tady nějaký hevičky, tady to asi bude špatný. Uděláme nějaký testíček, zkusme něco postavit, takže uděláme tohle. Je to třeba strašně hustý. Nečekal jsem, že to je takhle hezky zpracovaný, protože jsem z toho viděl třeba 15-5 sekund na video, jak se to staví a ne celý. A nevím, jestli tohle jde skočit, takže na se jdeme zpátek. Je tady fakt hodně věcí, takže já nevím, co byste vy, jako kdybyste byli takový lidi, tak co byste tam postavili. A já tady dám tohle. To jsem si, že skokánek, který bych přeskočil. A ještě tady bych všude dal ostny, krása, to si myslím, že bude mega hustý. Hej, máni, podle mě to nejlepší věc staleře, protože už mi fakt štolo to hrát, jakože bych řekl pravdu. A teďko nemáme dělat další věci. Co tady ještě je? Jsou tady gemy, krása, to jsem si, že asi nebudu dělat. A jsou tady keře. Krása, kámo, to bude dobrý. Takže tady dáme keře prostě jak normální showdownku. Teďko tady dáme, co je tohle, to je taky nějaký blok, ok, hustý. Půjdeme se na další věci, což je tohle. Tohle je co? Co? Slack delete, aha, tak já jsem tady si něco smazal. Pak je tady tohle, což nevím, jo, to asi jsou poslední, co jsem využil. Pak je šipky, co to je? Move starts, aha, tak to je, kam se bude jezdit, co? Hej, já to reálně nechápu, to je strašně matoucí. Ale asi jdeme na další, podíváme se, co ještě, to je všechno, co tady je? Tady reálně už nic dalšího není. Jo, tady jsou ještě nějaké další věci, což jsou právě tady tyhle, protože říkáte si, prostě tady tři ostny, jedna, která dává méně životu, další, co dělá středně a tahle už váže, ani nic je zničí, ta černá a ta je, hlavně, ta tě hned zabije, takže to je zajímavý. Pak jsou tady, jest, dáme netopíry, dáme tady spoustu netopíru, to bude hodně těžký a jdeme to asi otestovat, myslím, že tohle, jdeme si tady dát asi safe a jdeme si to zahrát, uvidíme, jak to je, takže aha, tak to je asi nějak nehratelný, protože jsem si myslel, že tohle je strašně malý skokánek. Jo, byl to první pokus, chápeme se, takže jdeme to ještě nějak to upravit. Takže asi co bych udělal, tak bych tady delítnul tady tyhle, protože si myslím, že tohle tady nemá být, protože to je asi malý nějak skokánek. Tohle bude těžký zničit a jdeme to teda ještě otestovat, jdeme to zkusit. Takže teď vidíme, takže takhle krásně skočíme, teď to musíme všechno zničit, krása a dohrali jsme hustý. Ok, máme základní mapu. Vůbec jsem teda nečekal, že to bude takhle těžký, ale hej lidi, normálně já bych to dělal fakt dlouho a proto nebudu vzdělat a jdeme udělat tady nějaký timelapse.
Lidičky, právě mám hotovou mapu v Brawl Dashu. Tu mapu jsem se úplně nesnažil, v začátku to bylo, že jsem se vážně snažil, že prostě jsem chtěl, aby to byla nějaká normální klasická mapa a ke konci, no uvidíte, já možná jste v tam mapu viděli. Jdeme si teda otestovat, počkej. Jdeme od začátku, vidíme ze začátku, to jste viděli, teď bude skákat, teď tady rychle musíme přeskákat přes ty bossy, které jsou těžký, když tady máte strašnou spavru, takže než se mi tady povede, počkej, takže jdeme to tady udělat takhle a teďkon uděláme, rozdrtíme, let's go, teďko musíme tohle přeskákat a teďko tady dělá blbosti, no prostě, jakože hodně pavru je hustý, že tady můžu jenom 99 pavlů a 43 tisíc životů. Tohle jsem stavil tady tak 20 minutech, takže pokud se ti dnešní video líbí, tak si to do mě hoď like taky odbrzečkem, chuť sem dáte 30 lajků. Ne, dobrý, moc jsem těžký na vás. Pokud sem dáte 20 lajků, tak udělám poslední díl, ale v ten se trošku připravím, udělám tady třeba 3 mapy a to udělám pořádně a nějak fakt hezky a pak tvé video ukážu. Takže pokud dáte tolik lajků, takže o tohle video jde. Samozřejmě ještě jsem dělal odbrzečkem pro další takový videa a jo, mějte se krásně a u dalšího videa. Čus.